guys, vítám vás u dalšího vlogu, zase týdenního a zase z Prahy. Takže jako první jsem musela do Prahy přijet, měla jsem s sebou jenom 2 tašky, takže jsem už po cestě z metra šla nakoupit a chtěla bych vás říct, jak vypadá takový den jako social media manager. Je crazy, jak to tady stříhám, venku pomalu 17 stupňů a tehdy mega sněžilo, v centru Prahy teda ne, tam sníh asi není nikdy a chtěla bych vás jít na praxe. Ten den jsem teda měla jenom natáčení, ale moje první natáčení a o obědové pauze jsem se zašla do Alberta pro sushi. A potom jsem šla místo Rossmannu do DMK po delší době a měla jsem tam nazbírané body, takže jsem za 3 věci dala i 1 korunu. Hele lidi, mi došlo, že jsem s váma ještě v tomhle vlogu nemluvila, takže konečně, když můžu, tak řeknu. Jsem tady totiž se spolubydlící, včera jsem přijela a ona odjíždí domů zítra večer. A prostě když tu je, tak já tady natáčet prostě nebudu. Já se stydím a doufám, že to jakoby všichni chápete. Ale teď je zrovna v práci, já jdu do fitka, cvičit ruce, ale nevím, co přesně ještě budu cvičit a rozhodla jsem se, že bych chtěla. Dneska ještě ne, ale v pátek, jak půjdu ráno do fitka, tak tím, že bude ráno, tak bych chtěla i jakoby ten trénink natočit, abyste prostě věděli, co tak nějak ve fitku cvičím, protože vždycky prostě jakoby tam jdu, řeknu, že tam jdu a pak řeknu, že jsem přišla. Ale jakoby záběry z fitka jsem dělala jenom jednou, když jsem byla s kamoškou, jenomže ona teďkom je pryč. Takže jakoby musím chodit do fitka prostě fakt jakoby sama a nějak sama jakoby si říct let's go tedáš. A reálně to jakoby jenom opřu. Třeba opítí ten mobil a reálně se toho třeba ani nikdo nevšimne. Počkat lidi, v pátek jdu jenom běhat. Takže v sobotu vám to natočím. Nohy. No, ještě jsem chtěla říct, že se potřebuju koupit AirPody drátové. Musím se koupit, protože mi přijde, že nevím o sluchátkách, které když jsou bezdrátové, tak jakoby neopozdí zvuk a to jako mě štve, protože chci třeba stříhat videa ve vlaku nebo prostě jakoby chápeme někde a chci to mít ve sluchátkách, ale prostě když to má opožděný zvuk, tak to je celkem na nic. Takže vždycky musím prostě se řídit zvukem, ale ne obrazem, protože prostě to jakoby je opožděně. Takže se vrátím asi k drátovým sluchátkům. Zkoušení oblečení už by bylo dost. Poledne jsem pak dělala na webu, kde jsem dělala filtry organizací, když někdo klikne na univerzitu, tak se mu ukáže univerzity a bla bla bla. Pak jsem si dělala svůj meal plan, který najdete v popisku videa a pak jsem dělala titulky, stříhala video a šla na nákup. Tak jsem doma, chci si hned udělat večeři. Jo, jako první si chci nalít džus jablkový. Jo, je to jablkový, protože já jsem poslední dny pila fakt jenom vodu a čaj a už potřebuji něco extrémně fresh. Yes. A hol potravin vám ukazovat nebudu, protože to je furt dokola. Ale budu vám ukazovat recepty, zase nějaké další. Dneska společně uděláme salát, což je moje asi jako druhé, třetí nejoblíbenější jídlo ever. Miluji strašně kombinaci, když si uděláte salát fakt jako zeleninový s nějakou bílkovinou a k tomu si dáte hranolky nebo brambůrky, jo? Neumím to vysvětlit, ale je to prostě nejlepší. Prostě vždycky, když jdu jakoby někam ven se najíst, tak, ale myslím tím jako třeba obchodní centrum, jo? Ne jako restaurace, tak si vždycky, ale úplně vždycky koupím v Ugu Cezar salát a v Mekáči si koupím hranolky. No a něco takového si uděláme teda dneska, až na to, že jakoby se mi nechtějí dělat, nebo ani nemůžu si dělat hranolky, ale ani se mi jakoby dělat nechtějí, vždycky to zabere 100 let, prostě když už tak si to čas od času právě spíš dávám tam, než jakoby doma. Lidi, já bych vám to strašně chtěla jakoby nějak třeba natáčet, jako vždycky ten proces vaření, ale jakoby nevím jak.
fakt jedině musím si potom vzít prostě stativ, který mám doma. I když natáčím v Praze, já nevím prostě, jo, já jsem trošku mimo někdy. Jakoby já mám ty jídla vypočítané na makra a kalorie, jo. Ale mně se to tak nechce jakoby počítat někdy, že já to prostě dám od oka a říkám si jakoby a co jako. Takže se prostě jakoby tady tímhle nějak nezaobírám extra, jo. Hlavně, že jim zdravě. A tak nějak jsem se tím, jakoby, jak jsem si to vypočítávala, prostě ty všechny jídla, tak jsem aspoň zjistila, jaké věci jakoby fakt prostě mám třeba nejlépe vynechat, nebo prostě fakt mega omezit, protože prostě jinak by se mi to mega zvýšilo o dost a prostě pak bych úplně nehubla. A já jakoby teďkom se snažím právě že zhubnout, ale jdu na to fakt pomalu, protože prostě mám nějakou minulost s jídlem a není mi to úplně příjemné, jakoby, chápeme. Si nějak extra jako omezovat, počítat si to prostě a hubnout nějak jako rychle, protože z toho mám trošku trauma. Neříkám nic. Dáme si to půl na půl. Měla bych toho tu nějaká mít asi víc, ale bych musela otevřít reálně novou konzervu kvůli třeba 20 gramů, jo. A na to fakt nevím. A nevím, jak vy, když se třeba děláte salát, tak já i když tam prostě dám jakoby tatárku, nebo nějakou jogurtovou zálivku, cokoliv, tak to vždycky musím celé osolit a opepřit, protože mně jinak přijde, že to je bez chutí strašně. Jo, takže pokud jste nechtěli solit salát, tak to zkuste, protože pak to bude chutnat lépe ten salát. A celkově já a saláty zbožňuju, protože tam máte vždycky mega moc chutí, tím pádem tam máte i mega moc jakože živin od všeho prostě něco, chápeme se a to jsem trošku přehnala. No a co jsem ještě chtěla říct je, že potom jak dojím, tak musím ještě do Lidlu, protože zítra jsem si po další době chtěla dát slanou snídani, akorát v Albertu zrovna neměli žádné vajíčka v akci. Pořád je mají a když je chci po mega dlouhé době, protože mi došlo, že jsem vajíčka neměla strašně dlouho, tak prostě najednou nejsou. A teď to hlavní, a to jsou brambůrky. Koupila jsem se nějaké čočkové. Vždycky mám normálně solené, ale teď jsem měla strašnou chuť na nějaké kořeněné. A zjistila jsem stejně, že jakoby to je jedno reálně. Dívala jsem se schválně dneska v Albertu, že kinové brambůrky mají třeba jenom o 5 gramů tuku na 100 gramů, jo. Což stejně nesníte třeba 100 gramů. Tak mají jenom o 5 gramů tuku méně než třeba načosky sýrové, úplně, chápeme. Takže to je jedno. Ale vážím si to, protože jinak bych toho snědla jakoby víc. Ale reálně jakoby se to nezdá, ale musíte mít vlastně mega moc brambůrek. Prostě tohle je 20 gramů, jo. Tohle se mi na tom fakt líbí, že vy si reálně můžete dát salát s brambůrkama na večeři. Když fakt nesníte jakoby celé to balení, ale prostě si odvážíte třeba, nevím, půlku, čtvrtku balení a ještě si k tomu dáte ten salát prostě plný i bílkovin a všeho, tak jakoby máte vyvážené jídlo, jo, jako nejím to každý den, že jo, samozřejmě. Já teď začala stříhat to video, to je vždycky tak strašně nadlouho, že já to nezvládám, takže už vím, jakoby, co budu dělat celou cestu domů. Už mě bolely oči, tak jsem si vzala brýle a jdu vzít teda nějakou obří tašku. Jo, přesně, tohle Lidl, jo, moc velkou. Jdu koupit teda toaleťáky. Vynesla asi i kož rovnou a jsem to ještě chtěla. No, nějaké věci, i třeba zítřejší oběd a tak, ale teď nevím, kde mám klíče. OK. No a potom přijdu, ospěchu se, chápeme skincare takhle, budu si na Emily Paris a koupím si asi nějaký nanuk. Tak nanuk nakonec nemám, prostě jak jsem byla v tom obchodě, jakože jsem byla fakt hodně, nebo jako jsem hodně najezená z té večeře, tak jsem na to vůbec neměla chuť. Ale pořád mám chuť na něco sladkého, takže si dám něco mini. Ten nákup stál 370 korun, ano. Je to reálně tak 5 věcí. Jenomže strašně byly drahé ty vajíčka. Nevím, vlastně mohla jsem si koupit asi
o 4 jakoby větší, pro 10 a bylo by to jenom o 10 korun dražší, ale to už jedno, koupila jsem si dokonce 99% krutí šunku. Ale hlavně pokud jsme šli do toho obchodu bylo, protože chci něco ultra sladkého, takže vám dám hack, jo? Vemte si bílou čokoládu, tam si vezmeme třeba 2 datle, jo? Arašidové máslo. Tak tady máme tu naši rozpuštěnou bílou čokoládu. Ještě ji musíme osolit. Já si kupuju právě hořkou čokoládu se solí, to je nejlepší s tím, ale tu teď nemám. A teď to v tom pěkně rozmácháme. Rozpuštěná čokoláda je sladší než jako to, když ji máte jen tak, mi přijde teda. A tohle mně normálně přijde, že žádná sladkost na světě není tak sladká jak tohle. Už k životu nepotřebuju nic, jenom se odprchovat a vyčistit zuby a jít spát. Já normálně až zapomněla, jak je slaná snídaní strašně, jako, že vás to fakt nasytí. Prostě já mám tady ještě plné kafe a 2 datle a já už prostě nemůžu. A ty vajíčka jsem nedojedla, protože jsem je přesolila, jo? Protože jsem byla blbá, místo abych normálně vzala sůl, špetku, tak jsem to prostě jakoby nabrala vidličkou tady na tohle. A řekla jsem si, že jedno je málo, takže tam dám 2. Jo, prostě dlouho jsem nedělala vajíčka, to jde vidět. Teď jsem asi hodinu stříhala video. A už jdu na procházku. Už jdu na procházku, ježišmarja, mám picák. Už jdu na procházku, protože už to nezvládám tady v posteli. Já bych normálně mohla chodit tady běhat, tady to bude hezké, já nevím, proč jako se tak stydím, bojím, protože prostě look at this. Asi se ještě převleču. Ještě si jednou umyju ruce. Let's go. Budu si teď udělat nějaký crazy make-up. Prostě ať jakoby jsem víc nalíčená, protože když tančím a třeba se natočím a jsem z dálky, tak prostě chápeme. To, jak moc je člověk nalíčený, tak prostě jakoby nejde poznat. Pořád tak nějak jakoby upřímně přemýšlím, co vám prostě jakoby tím mým YouTubem chci předat, protože můj život není nějaký extra zajímavý a jako jednou bude, jo, ale prostě je mi pořád 20, chodím do školy a chápeme se, mám prostě normální život vysokoškoláka, takže prostě není nic, na co se nějak extra dívat, ale snažím se prostě teďkom každý den dělat jakoby něco nového, že teďkom vás třeba beru na ty praxe, dneska jdu prostě na workshop, zítra jdu na Vítkov, kde jsem nikdy nebyla s mým spolužákem, který je taky jakoby v Praze, že tady studuje. Ve středu jsem měla domů, ale ve čtvrtek jsem nedostala směnu, takže nejspíš pojedu domů až ve čtvrtek a půjdu na AI školení, jo, prostě snažím se jakoby to trošku zpestřit. Lidi, já vůbec nevěděla, kam jdu, já jsem na Baurosi poprvé, jo, a něco vám teď řeknu, pokud jste nikdy nebyli v tanečním sektoru, tak je to reálně v kavárně, jo, pak musíte projít dál do takové místnosti, kde je jakoby víc asi nějak podniků a tam prostě je místo nasazení a pak tam máte ceduly WC plus taneční sektor. Tak bylo to mega crazy, ale bylo tam strašně moc jakoby menších holek, že mi to trošku vykolejilo, jakože jsou lepší než já, ale neměla jsem komu říct, ať mi to natočí a bylo to crazy, mega mě to bavilo. Já jsem v těch kabinkách víc jak doma, ale jako nejudžujte mě, já si stejně nikdy nic nekoupím, já to jenom zkouším a nemám peníze jako utrácet za oblečení. A přišlo mi divné, že v každé bundě jsem si dělala nějaký voják, chtěla jsem začít nosit kaky, protože mám zrzavé vlasy, ale bohužel. Proč tahle lednička musí dělat furt zvuky? Já mám hlad a místo, abych si dala jídlo, tak jsem tady hodinu tříhala storíčko. Whatever. Takže jdeme na to. Jdu si uvařit těstoviny. Si rovnou hodím brokolici, protože se mi nechce vařit, nechci uvařit těstoviny a pak brokolici zvlášť. A lidi, já nenatáčela. Aha, nevadí. Říkala jsem, že tohle bude ten nejzelenější recept, co jste kdy viděli. A že tady krájím teď brokolici, dávám ji k těm těstovinám, jako ať to vaří, ale mohla jsem koupit mraženou.
No, když jsem říkala zelený recept, tak proč zelený, jo? Protože jsme tam dali, že brokolici. Teď jdeme rozmačkat avokádo, bude to hlavně jakoby avokádová pomazánka. A ještě dneska všechno sere, no tak teď mám zelené ponožky třeba, jako není moc fresh avokádo, je dost tvrdé, ale jiné prostě neměli. A ready to eat avokádo stálo, že 80 korun. Karolína Šenková, liked your story. Vidíte, úplně na houby mixér, jakoby, já už to dělám po třetí a stejně tam ten avokádo je prostě v celku. Ale jako čekala jsem, že tam bylo ocelové nože, jo, prostě rozdrtí vám to i oříšky, neporadí si to ani s tvrdým avokádem, prosím tě. Dneska není můj den. To je jedno, avokáda tam moc nebude, takže to jakoby není zas tak zelené. Ale další zelenou věc, tam přidáme bazalkové pesto a špenát. Takhle to vypadá, říkám, nejvíc zelená věc, co jste kdy jedli. A s feta sýrem je to mňamka, nebo s parmazánem. Jako bílkovinu tam dávám většinou tofu, ale na to jsem prostě neměla chuť. Takže tam dáme feta sýr. A zase jedno do misky, jedno do krabičky na zítra. Jo, já tak vařím. Já když vařím, tak nikdy nevařím jakoby na jednu porci, protože to by mě fakt nebavilo, jakoby kvůli jedné porci pořád vařit. To mě blbě uvidíte, ale chtěla jsem jenom říct, že už je 9:30 a já jsem se až teď jakoby sedla, nebo lehla, nebo jakoby jsem v posteli. Prostě skincare, rozprchovaná, všechno. Jdu teď dělat v Canvě, upravovat portfolio, protože chci podat žádost na inzerát do Notína jako social media specialist. Já to jdu jenom zkusit for fun, lidi, jo? Takže prostě si to tomu tady budu obětovat nevím kolik hodin, ale... Takže už vypínám a jdu se dívat na Emily in Paris na jeden díl, to trvá vždycky tak 20 minut a půjdu spát. Tak jo, tak zase zítra, papa. Hello guys. Já vždycky doufám, že vás jakoby po ránu nevylekám, ale whatever. Chtěla jsem vám ukázat, že jak rychle můžu udělat snídani. Jako první si dáme vařit vodu. Tak jsem doma. Musím se pochlubit, že jsem konečně natočila záběr ve fitku sama. Jo, až teda na ten jeden. Předtím a potom jsem se jakoby protahovala, že jo. Nebo jako rozehřívala, protahovala. Byla jsem ještě na páse 15 minut, ale to už se mi nechtělo natáčet. Jsem se na to pak dívala jakoby v metru, jak to vypadá. A jako ty hip trusty hodně z dobrého úhlu, no. A WTF? Nevím, prostě... Já natáčela jsem poprvé. Mám extrémní hlad, tak ještě, že mám zase jídlo nachystané. Lidi, a kdybych se nekrabičkovala jakoby vždycky obědy, tak já bych prostě jedla úplné sračky, protože bych prostě potřebovala něco rychle. Takže nevím, bych si prostě něco asi koupila, nebo nevím. Tak jsem zase doma, zase s nákupem. Já už nevím, kdy, jakoby, jaký den přestanu utrácet peníze tady. A prostě mi vyjdou ty jídla až do konce. Možná to teďkom bylo. Nevím. No to je jedno, jsem doma. Byla jsem venku se svým bývalým spolužákem z Gimpu, což jsem tomu videu už říkala. A teď budeme dělat salát. Salát podle mě, jo? Co to budu dávat do misky a do krabičky, ať to mám zítra na oběd. Jak už znáte. Velkou část toho salátu bude obsahovat polníček. Potom potřebuji nakrájet řepu. Udělám to radši na tom, než na dřevěné desce, protože se budu to obarví a nebude to umít. Kupuju si vždycky v Lidlu vařenou. Reálně tohle celé stálo, myslím, 25 nebo 30 korun. Teď si nakrájíme rajčata.
No a hlavně feta. A my si každý salát jednu okurku třeba. Hlavní a nejdůležitější teďkom je dochucení toho salátu. A to vám hned řeknu. Sklenka hořčice, ne jako celá, WTF. Prostě vezmu si sklenku hořčice a dávám si většinou tak jednu lžíci. Teď si dám tak jednu lžičku vrchovatou, protože ona je nějaká moc hořčičná. Je důležitý med, protože to je medovo-hořčičná zálivka. Staré známé sůl, pepř. Pak tam musíte dát citron. Dáme ještě balzamiku ocet, protože to je také mega dobré. A máte to. Jdu to sníst, jdu se dívat se na Emily in Paris, jdu se sprchovat a jdu do postele, jo? Je sice 6:30 nebo 7, ale whatever. Lidi, mám to, takže vám to jdu ukázat. To je mega crazy, nechci nic říkat, jo, ale... Hello, je už 10 hodin, já jsem stávala v 9 a musela jsem čekat, než budu mít aspoň trošku hlad, protože když nemám hlad, tak já prostě neumím jíst, chápeme se, nebo to tak má asi každý. No a už mám teda snídaní. Už je 11:30 a já jsem se pořád dívala na Emily in Paris, protože jsem prostě chtěla jako ležet v posteli. OK. Chtěla jsem vám říct, že nevím, co to je jakoby za poruchu ADHD, podle mě nemám, ale asi za to reálně, za tohle podle mě fakt jakoby může mobil a sociální sítě, protože já jsem se protahovala 20 minut a já jsem nevydržela prostě 20 minut se jenom protahovat. Takže jsem u toho si procvičila jakoby angličtinu v praktika aplikaci. Takže jsem jakoby propojila vlastně, že jsem během 20 minut se protáhla, zároveň jsem si procvičila angličtinu a zároveň jsem se připravila na dnešní přednášku, co mám za 2 hodiny. Takže jo, to je multitasking, ten já mám ráda prostě. Takže teď už se půjdu nalíčit, pak si dám oběd, ten salát jsem měla vlastně včera na večeři a potom už jdu na přednášku. Jdu si udělat slick back a jdu zkusit místo gelu, který používám, jdu zkusit tady ten balea tužidlo, protože jsem to viděla, že to je mega dobré, prostě takhle. Počkej, prostě nejde. Ty vole, jsem to celá. Hej lidi, fakt to vypadá hezky. Let's go. Ten salát mi teď vůbec nechutnal třeba. Tak jsem přišla z přednášky a bylo to mega dobré, prostě ta borka byla úplně v klidu. Jdu do fitka hned a večeři si udělám až večer asi. Sice nechci jíst moc večer, jakoby velkou večeři, ale teď se mi nechce jíst taky hodně moc, takže mám ovocný salát. Takže si to jen v rychlosti sním. Půjdu do fitka. Dneska se fakt i dost těším, protože jsem byla vlastně včera, co to bylo, jsem chtěla říct, že jsem teď 2 dny nebyla. Byla jsem včera, a i tak se těším, protože se těším na běhání. Přišel mi balíček. První balíček, co jsem si objednala normálně do Prahy, když jsem v Praze, logicky. Budu právě vyzkoušet, jestli to nebude nějaký shit. Tak, je to z C do Lightning. Pražský inovační institut se to snaží zjistit a spustil proto unikátní měření míry u žáků 3. Ono to jako asi funguje třeba, jo, ale je to prostě na jako nabíjení jenom.
Lidi, já z toho nemůžu, mám klíče, jo, nestratila jsem je nikde, ale já ty klíče měla reálně takhle, jakoby zatím, Hlavně je, že je mám, tam to stojí 5 000, ty klíče, já jsem myslela, že to stojí 1000. Dnešek, jakoby není podle plánu vůbec. Jo, chtěla jsem cvičit, bohužel. Meru zpět, cítím se hezky dneska. Jsem ráda, že jsem si konečně vzala tady tuhle modrou vestu na sebe, protože jsem si ji kupovala třeba v srpnu a měla jsem doteď na tom reálně štítek, jo. A asi jsem ráda, že to dopadlo, jak to dopadlo, že prostě jsem měla fakt jakoby čas na sebe, hezky se jakoby namalovat, natočit si TikTok, dělat nějaké fotky. Teď ještě chci dát něco na storíčko a potom už půjdu na praxe. Takže tak. Teď tady obědvám. Mám zase salát s bramburkama, jo. Hello guys, právě jsem dojela domů a chtěla jsem ukázat novou skříň. Takže si ji budeme teď společně doplnit oblečením, které jsem doteď měla v krabicích. Je to přesně 4 měsíce, co jsem byla v krabicích. Ale jakoby nebyla jsem tady, byla jsem spíš v Praze, takže asi dobrý. A tímto se s váma loučím, protože teď budu doma týden, budu reálně 6 dní. A z toho 5 dní budu v práci a 1 den, co budu mít volno, tak to je kvůli tomu, že mám narozeniny. Takže si pořádně užiju narozeniny. Na narozeniny jsem nikdy nepracovala, nikdy pracovat nebudu, protože to je prostě můj den, chápeme se. A uvidím, jestli z toho něco natočím, možná nějaký sestřih, třeba jenom na TikTok, jakože jak vypadá můj den, jakoby narozeninový, když se ho plánuju prostě podle sebe, dělám si, co chci já. Takže uvidím, ale tím, že to jeden den, tak jeden den jakoby na vlog asi nemám jak dát. Mi přijde divné dávat prostě jakoby vlog z jednoho dne, kdybych jenom mluvila, aby to mělo aspoň 10 minut. Takže uvidíme, jo? Uvidíme. Ale z domu natáčet nebudu, protože reálně nemám co. Jo? I takový život. A ještě jsem vám chtěla dát malý reminder, že i když se to video jmenuje Co všechno stihnu za týden, tak nechci, abyste si brali ze mě nějakou inspiraci, nebo abyste se cítili blbě, že třeba toho stihnete méně, že nejste třeba moc produktivní a tak dále. Reálně to, co já, jak žiju, jo, jak to mám nastavené, tak ano, jsem produktivní, ale bere to sebou i nějaké nevýhody. Jo, čas od času se prostě jakoby úplně zhroutím z toho, že vlastně, jo, nemám žádný čas jakoby na odpočinek a tak snažím se prostě, právě se třeba dělat na ty seriály. To mě vždycky donutí si fakt jako sednout a neřešit nic. Ale upřímně taky to není příjemné, nemám z toho radost, že to tak mám a někdy závidím lidem, co prostě umí vypnout, odpočinout si a nevyčítat si to. Hlavně se mějte zatím pěkně, než se uvidíme u dalšího videa. A doufám, že se vám tohleto video líbilo, že bylo zajímavější, že to bylo zase trošku něco jiného a možná jsem produktivní i kvůli tomu, když vím, že právě natáčím videa a chci, aby byly zajímavé, aby tam bylo co nejvíc věcí. Teď třeba ten týden, co budu doma chodit do práce, tak mám směny vždycky 6 hodin v práci, jo, takže jenom jakoby půl dne a tu druhou polovinu dne moc nic nedělám. Takže jakoby tak, jak vypadal ten můj život teďkom v tomhle prostě půlhodinovém videu, takhle nevypadá pokaždé. Takže tak. Tak já jdu teda už protřídit nějak skříň a uvidíme se teda u dalšího videa, tak se mějte zatím pěkně a pa pa!